Membránové čerpadlo. Co to je? Kde se používá? Na jakém principu funguje? Zveme ke sledování videa. Dobrý den, jmenuji se Michał Mróz a dnes se zaměříme na membránová čerpadla. Co je charakterizuje a jak jsou konstruována? Čerpadla jsou poháněna stlačeným vzduchem. Lze je provozovat částečně nebo úplně ponořené, pokud je vzduch odváděn nad úroveň kapaliny prostřednictvím hadice. Čerpadla není třeba plnit, jsou samonasávací. Mají certifikaci ATEX pro práci v prostředí s nebezpečím výbuchu. Mohou pracovat na sucho, například při zablokování instalace. Mohou čerpat média obsahující pevné částice. U tohoto čerpadla je to přibližně do 1,5 mm. Mohou čerpat dvě kapaliny současně a míchat je v poměru 50% k 50%, například vodu s příměsí nemrznoucí kapaliny. Jejich konstrukce je jednoduchá. Standardně je těleso vyrobeno z hliníku nebo polypropylenu, ale k dispozici jsou také verze z nerezové oceli. Čerpadlo je vybaveno otvory, které usnadňují jeho upevnění. Všechny přípojky čerpadla jsou vnitřní závity BSP v palcových rozměrech. Konkrétně přívod vzduchu, 3/8 palce, výstup vzduchu a výstup kapaliny, 1/2 palce, o vstup kapaliny, 3/4 palce. V naší nabídce jsou čerpadla o velikostech 0,5 palce a 1 palce, s možností speciální objednávky až do velikosti 2 palců. Podívejme se, jak čerpadla fungují. Princip fungování je velmi jednoduchý. Šoupátkový ventil vede vzduch do jedné z komor, která vytlačením membrány směrem ven způsobí zvednutí kuličky ventilu 2 a umožní výtok kapaliny, přičemž zároveň uzavírá spodní ventil 1. Ve stejnou dobu druhá komora provádí opačný pohyb, čímž vytváří podtlak. Kulička ventilu 4 se uzavírá a otevírá se ventil 3, který umožňuje nasávání kapaliny. V čerpadlech je instalován speciální ventil, který bez ohledu na pozici, ve které se čerpadlo zastaví, při opětovném spuštění uvede čerpadlo do správné pozice díky mechanismu vyrovnávání tlaků. Materiál, ze kterého jsou membrány čerpadla vyrobeny, se liší v závislosti na jeho určení. Může to být guma EPDM, NBR, ale také PTFE. Podívejme se tedy, jak tato čerpadla fungují v praxi. Abych ukázal funkci čerpadla, připravil jsem 2 kbelíky. V jednom je voda a ve druhém jogurt s peckami nepřesahujícími 1,5 mm. K čerpadlu je třeba připojit 3 hadice. 1 pro stlačený vzduch a další 2 na vstup a výstup z čerpadla. Lze zde použít rychlospojky, nebo jako já, standardní koncovky se závitem. Jak sami slyšíte, čerpadlo nepracuje příliš hlučně. Úroveň hluku je kolem 75 decibelů. Čerpadlo pracuje s tlakem, který je roven tlaku vzduchu. Podívejme se, jak si čerpadlo poradí s hustší látkou. Tato čerpadla jsou určena k čerpání široké škály kapalin, dokonce i s vysokou viskozitou. Ideálně se hodí pro práci s chemikáliemi, ropnými produkty, použitými oleji, odpadními vodami, rozpouštědly a laky. Je však třeba mít na paměti, že všechna čerpadla jsou vhodná pro kapaliny s bodem vzplanutí nad 55 stupňů Celsia.